večer. Já jsem rád, že jsem zase po čase mezi vámi, mezi svými, abych tak řekl, a že můžeme pokračovat v našich tolik oblíbených zdravotních kurzech. Dnes bych rád s vámi probral problematiku první pomoci tak nějak všeobecně. Já doufám, že máte ty záznamníčky, ty tušky, kohinorky, jak jsem vám minule rozdal, tak si pište. První pomoc by měla být v zásadě taková, aby to nebyla zároveň pomoc poslední. Na živém modelu si proto nyní předvedeme několik základních záchranných akcí. Prosil bych nějakého dobrovolníka, aby se mi neprodleně přihlásil jako model raněného. Tak co je? Čekal jsem les rukou. Že by ostych? Nevadí, určím sám pro začátek. No, dívejte se mi do očí. Neuhýbejte pohledem, stejně po váš ano. Pojďte mi, mladík, pojďte, přišel jste pozdě, zdržujete besedu. Rušíte, pojďte rychleji, no. Používejte obou nohou laskavě. Instruktor sekera. A vy jak se jmenujete? Překvapil jsem vás otázkou. Máte jméno? No máte jméno? Tam se vás, máte jméno? No? No máte jméno? Mám. No tak, no tak ven s ním. Tak prosím, jak se jmenujete? Já se jmenuju Petr Středa. A proč to říkáte tak skromně a bojácně? To je docela hezké jméno, tak to řekl hrdě. Petr Středa! Navíc máte každý týden svátek, že? Středa, nezalamujte se tady, prosím vás. Takový vtip to zase nebyl. No, výborně. Tak podívejte se, já vám navodím situaci. Já vám řeknu, co od vás potřebuji, Středa, no. Jsme sami dva v hlubokém lese. Široko daleko není živáčka kromě mě. Vyzbíráte houby, zranil jste se, ležíte, úpíte. Já zaslechnu vaše volání, vyslídím vás a zachráním. Situace je jasná, Středa. Lehněte si a upěte. Co je, Středa? Nerozuměl jste otázce? Lehněte si a upěte. Jako lehněte si a spěte, jo? Upěte, volejte mi au, au. No, zkuste si to, Středa. No, špulíte dobře, ještě zvuky. Pojďte sem. Taký hůhu, hau, hau. Co pak jste sova křížená ze psem? Jste raněný jako zvíře, Středa. Volejte o pomoc, vejte. Rychle, Středa. Jsem to ale zvíře. Vypadněte. Přátelé, takhle ne. Musíme vybrat někoho nadanějšího, obratnějšího, ochotnějšího. Tohle... Středa, já jsem vás vyrazil. Jak to, že jste se vrátil, Středa? Jak to, že jste tady, Středa? Já jsem tady zase. To vidím. Jak to je možný? Protože já jsem se vrátil, protože... Protože co? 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 Protože mě je to líto. Co je vám líto? Mně je líto to. Co? Co? Co je vám líto? To. Líto to, že když už jsem jednou byl vybrán jako prakticky jako nejlepší. No ne, teda, ne jako nejlepší. To jste špatně pochopil. Jako krajní jste byl vybrán, Středa, jako krajní. Jako nejlepší z celého našeho kraje. To víte, že jo, to by ten kraj vypadal. To bych mu nepřál.
Jako nejlepší od kraje, ode zdi, od omítky, víte, středa. A nikdo jiný tam nebyl, tak jsem šáhnul po vás. A to jsem si dal. Ale já do vás vidím, středa. Tam se tady zalíbilo na prčnek, co? Se chcete producírovat. Vytahovat se chcete. Koho máte v sále? Máte v sále děvče? Já ještě nemám děvče. To rád slyším. To je veliký štěstí pro národ. Tak koho máte v sále? Příbuzný? No jsou to zpřízně. No zpřízně lidi to jsou příbuzní, ono je jich víc, co? Lidi. No lidi, je jich víc, co? No, my jsme přijeli autobusem. No. Chápu, dostali jste vycházku, že jo? Mají taky takovýhle svetry? To je zpříze. Mě nezajímá, čo to je, mě by zajímalo, kde jste to ukradl, středa. Jsem dostal od Ježíška. Jo, to je od Ježíška. Ta si celý rok zlobil, co středa? Přijde zase letos Ježíšek? No, já už mám otevřený okno. No, spíte pod ním, co? Přidejte pozor, aby vám nenamrzla hlava, středa, víte? To se nemůže stát, já si do ní leju Fridek. To děláte moc dobře. Tak až zase přijde Ježíšek, tak mu ten svetr vraťte. Protože si z vás ošklivě vystřelil. Vypadáte jak manekín z domu hrůzy, středa. A teď vážně, vy mi neumíte zařvat. Je to tak? No je to tak, nebo ne? No řekněte to. Je to to. Je, no, je tak to, vidíte, ještě, že to uznáváte. Jak byste letěl, víte. Je to. Ale abyste viděl, že jsem dobrák a ne jak se o mě rozhlašuje, že jsem hrubián, tak si vás tady ponechám. Ale někdo vám musí ukázat, jak se řve, a vy to napodobíte. Tak pojďte mu někdo ukázat, jak se řve. Tak řvát umíte všichni, ne? To je ochota, pane. To je spolupráce. Smetánka si vyrazila na kurzy. Počkejte, já vás rozproudím, já vás probudím tady. Teď můžete špačky. Teď si sem nevzal peřinu ještě. Pojďte, já vás probudím. Co je, bude se hlasovat, nebo co? Instruktor Sekera. Já jsem Václav Letel Bedouc. No prosím, to se hodí. Jste vedoucí, umíte řvát jistě. Zařvete mu. Uá! No prosím, té zvíře, vedoucí. Děkuju vám, můžete jít zase spát. Uá! Co to bylo? Co to bylo, vedoucí? Já jsem si to zkoušel ještě jednou. Já vám dám zkoušel, já do vás vidím jak dohubený. Vy to chcete zesměšnit, ty moje kurzy. Jo, no. Víte, kolik já to mám? Někdy to mám nahoře, někdy to mám dole. Pomůcky si musím dát. Počkejte, má to ty. Pojďte se předat. Já si vás tady ponechám oba. Raněný zachránce a já to budu řídit. Budete tady středu zachraňovat. Seznamte se mi. Já jsem zachránce. Raněný. Zachránce. Raněný. Jménem se představujeme. Prosím. Já jsem Vašek Datel Vedoucí. Raněný Petr Seda Zvířat. Vašek Datel Vedoucí. Petr Seda Zvířat. Raněný Petr Seda Zvířat. Jednou to stačilo. Šaškové, nesvědomitý. Středa na židle, to bude jako v lese, vy co děláte? Já jsem vedoucí. No jo, no. To nám pořád neříkejte, že jste vedoucí. Já jsem vedoucí, já jsem vedoucí. To se někdo špatně vyspí a zítra vedoucí nemusíte být. Jo. Já se vás tam. Já se vás tam, co děláte v lese, vedoucí. Kvůli houbám jsem tady. Prosím, i vedoucí může sbírat houby. Ovšem, přátelé, mluvíme-li o houbách, pozor mi na to, naše mochu. Co je vedoucí? Co tady děláte, člověče? Teda, co tady děláte? No tady lítá. Se tady chladíte jak pes. Co to je? Já se zvláznu, teda. Já jsem raněný Petr Středa Zvíře v lese. A vy jste mě nespravedlivě. Ano, ano, já jsem vás udeřil, to je pravda. No, vidíte, vedoucí, co se může stát? Urovnejte stromy, Středa. My kolikrát v lese kvůli houbám nevidíme raněného člověka. Na co asi čekáte, vedoucí? Na co čekáte? No jděte a zachraňte mi ho, ne? Jen tak bez průpravy. To je jedno, že nic neumíte. Hlavně, že se vás jmenoval. Jdeme, pojďte. Jste se zbláznil, takhle se blíží zachránce. Za něj řídíte jak Alibaba. Se vás vyděsil. Musíte postupovat něžně jako zdravotní sestřenice. Znova.
nebojte se, to jsem přece já, hodný zdravotní bratr. Kok. Kok. Tak podeš, zase špatně, zase špatně, vy mi ho taháte, vy nevíte, co mu je a vy mi ho taháte, co vám udělat třeba, no co vám udělat? Kostrč vedoucí, kostrč. Já jsem Pašek, bratr vedoucí. Nechce se s námi, nechte to. Všechno bylo špatně. Ten materiál mizerný. Dávejte pozor. Předehraju celou záchranou lesní akci znovu. Jsme v lese, ano? Ano. Zbíráme houby, ano? Ano. Netvarte se uraženě, datel, nebo vám přistřihnu křídla. Zbíráme houby. Vy ty houby rovnou jíte. Najednou jsme chytrý, ještě. Najednou jsme chytrý. Vy máte úpět. Copak nějaký raněný právě zde v lese na odlehlém místě? Copak je vám, dobrý muži, copak je vám? Tak to se samozřejmě zeptám, pokud vidím, že raněný není bezvědomý. Pokud by byl raněný bezvědomý, zásadně se neptám. To si zapište. Teď vy sám, zkuste si to. I s těma houbama? Samozřejmě. Celou záchranou lesní akci. Neklaňte se pořád jako šašek vedoucí. To děláte schválně tohleto, co? Jděte i nudy, tady vidíte, že jsem to vyzbíral. A co je tohle? To je prašivka. No, to my na provozovně normálně jíme, víte? Jo, tak si zejte ráno, přepočtěte lidi. A jděte i nudy. Středa! Křikněte mi jen tak kvůli orientaci, předpokládám, že ten les bude hustý, jo? No jo, on vám křikne, neporoučejte si. Křikněte mu, vedoucí, to má hustý. Křičím kvůli orientaci. Křičím kvůli orientaci. Tady jsem, tady, u toho velkýho hřibu. Tady, u toho velkýho... To není... Netancujte v tom, vedoucí, a pokračujte. Už se stalo. Ale co to vidím, že zde v lese na odlehlém místě se někdo válí jako to zvíře. Nejste náhodou bezvědomí? No, zatím ne. To je škoda, to bych se vás nemusel ptát. Takhle se vás musím zeptat. Tak jak se máte, dobrý muži, jak se máte? Ani se neptejte, dobrý muži, mám se dobře. Teď jsem se nechal zapsat do kurzů první pomoci, máme tam hodného pana Sekiru, ten... Nešplhejte, Středa, nešplhejte, to si vykládejte příbuzným, až se budete vracet autobusem. Teď si laskavě vyberte zranění a pokračujem. Nenapovídejte mu, datel. Vy jste jak malej datel, vedoucí. Snad ví, co mu je, ne? Co je vám, Středa? Tak mě je. No? Mě bolí. Kde vás to bolí? Mně se dělá... Kde se vám to dělá? Teda nedělá vlastně. Já mám... Kde to máte? Tak jako vzadu, jo. No vlastně vzadu, ne, spíš vepředu. Tak Středa, upřímně, máte to vepředu nebo vzadu? No jo, ale jak já ho mám zachraňovat, když neví, kde to má? Vymlčte! Tak mu určím zranění sám. Ostatně, přátelé, to bývá dosti častým zjevem, že raněný je tak trochu v šoku a nedovede nám přesně stanovit diagnózu svého poranění. Tak vidíte. Vymlčte se! Vy jste v šoku a jestli ne, tak já vás do něj brzy dostanu. Vy jste to věděl, máte běžný druh zranění. Máte trojitou zlomeninu lýtkové kosti, navíc komplikovanou ukopnutým palcem. Tak, můžete vesele upět a vy na něj zachránit ho. Mizerové. Ale co to vidím, že zde v lese na odlehlém místě se někdo válí... Na mě se neotáčejte, vedoucí, já v lese nebudu, musíte spolehat na sebe. Jestli vám tady vadí, tak si myslíte, že jsem strom nebo medvěd.
že zde v lese na odlehlém místě se někdo válí jako to zvíře. Pozor, za náma je huňatej. Tak, jak je vám, dobrý muži, jak je vám? Ani se neptejte, dobrý muži, jsem tady na ohlodaném místě. Na odlehlém místě, středa, na odlehlém. Leda, že byste to kolem sebe ohlodal sám, víte. A to nesmíte, ležíte v rezervaci, abyste to neměl tak lehký. Ležím tady v restauraci. V rezervaci, v restauraci jste ležel asi dopoledne, jak nakoukám. Hezky dlouho, že jo? To je materiál. Dopoledne jsem ležel hezky dlouho v restauraci. A milej zlatej, co se taky nestane. Protrh se pode mnou kulečník. Na třikrát ukopnutá líková kost. Líková kost, nejsme v sadu, trpíme v lese. Nejsme v sadu, prtvíme v lese. A když jsem to viděl, vsteky kopnu do prašivky. Tak a teď vás mám středa, to mi vysvětlíte. A kde se vzala vedle kulečníku prašivka? A rychle. Kde se vzala tu? Hele, já vás žádám, abyste nám vysvětlili, jak jste se skontaktoval s prašivkou. Běžím do lesa se bohmata. Prosím, vaše věc. I takový jsou bohužel mezi námi. A dál? Co mi vlastně je? A když jsem to viděl, vsteky kopnul do prašivky, byla tomu komůrka zelená, hlízovitá, naše nejedovatější houba. Nevykládejte mu tady o houbách a nechte se ošetřit, středa. Mám vás plný zuby. A ukopnu si palec. Taková vám smůla, to už se mi dlouho nestalo. Ošetřte mne, prosím vás. Děkuji vám pěkně. Teď vy. No, řeknu vám. To jste mu to moc neřekl, znova. Řeknu vám, středa, teda tohle se stát mě tak nevím, nevím, co bych dělal, ale nic z toho nedělejte. Stanou se kolikrát i horší věci, lidi přijdou o majetek, o peníze, ale vy nezoupejte, foukejte si na to a uvidíte, ono se vám to určitě zahojí a nashledanou. Kde se vedoucí, jaký nashledanou? Kvůli čemu jste v lese? No kvůli čemu? Kvůli houbám, ne? To si myslíte vy, kvůli poskytnutí první pomoci, jsme vždycky všichni v každém lese, tak to si musíte počínat, jděte stranou. Neklesejte na mysli, milí raněni, já vám poskytnu kvalitní první pomoc. Vaši nožku, příteli, znehybníme, k čemu je ovšem zapotřebí, čeho? Dlahy. Pokud dla ovšem není, stačí ku příkladu toto pravítko, s kterým si tak dětinsky hrajete. Co je vedoucí? Co je? Co je to post? Kde by se, prosím vás, v lese vzalo pravítko? A to je pravda, zapomněl jsem, a to je opravdu legrat. Kde by se v lese vzalo pravítko? Tady by se vzalo. Asi šel se v lese roztržitý profesor a pravítko nám ztratil. To se v českých lesích běžně stává. Hlavně, že máme dlahu. Koukejte mu to přivázat. On sebou škube. Nežalujte. Já nežaluju, já to jenom hlásím, je to moje občanská povinnost. A vy sebou neškubejte raněný, nebo vám to špatně zroste a budete mě vyhledávat na středisku či v mé bytové jednotce. Ježišmarja, jen to ne. Mně už to zrůstá. No, to rád slyším. Vidíte, přátelé, výsledky kurzu jsou mezi námi. Nožička nám drží, středa si vykračuje jako živá. No a my budeme pokračovat v láce dále. Prosím vás, nemohl byste ty vaše keci zkrátit? Počkejte, vedoucí, nejste drzej trochu. Ještě to se vám, nedá poslouchat. Vám se podíváme, vedoucí, na zoubec. Co kdybyste se takhle topil? No, no, no. No, situace, záchrana tonoucího. Co říkáte? Rybníček? Vodička? No, no, dovnitř, topte se mi. Topte se mi. Ale. Hoďte mi kachničku nebo korky! Tak. Je to v létě? No jistě, topíme se v létě. Hilfe! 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 Já vám vytahuji, napichuji na stavidlo, uzdravená středa kráčí po hrázi a oživuje.
Prosím, středa, oživujte. No, teď je nastavidle. Není ožive, nasaďte mu umělé dýchání. Já jemu. No, vy jemu, ne? A odkud kam? Z Prahy do Brna, čověče, ne? No, z úst do úst, dělejte. Kde jste byl, když jsme to probírali? Ten člověk potřebuje kyslík, válil se v bahně. Vydržte, utonulý, kyslík se blíží. Předáváme kyslík. Předá veze kyslík. Pane instruktore, ale nešlo by udělat něco s tím jeho nosem? Kdo? Ač po mě s ním bude šimrat, ono má rozpláclej. Buďte rád, že ho má rozpláclej, aspoň to bude těsnit. Utonulý, bude ho to šimrat? Šimralo to jiný, nevím, proč by to mělo šimrat středu. Slyšel jste sám, středa. Předejte dusy, teda kyslík. A už rychle. On mu nedá kyslík. On nedá kyslík. Ale mě to bude šimrat. Šimrat, šimrat, středa. Tady jde o život a vy šimrat, šimrat. Ale o jeho život, ne o můj. Je tady vždycky všecko šimrat, já jdu domů, na a já jdu taky domů, protože mě by se po středovi stejskalo tak. Středa, vraťte mi pravítko. To není vaše, to je roztrženýho profesora. Počkejte, vy si o vám vzpomenete, až se utopíte v lese. Neuvěřitelný. Končím kurzy. Jsem silně naštvaný. To byl materiál. Sejdeme se příští týden. Probereme si první pomoc při náhlém vypadnutí z letadla. Vypravte si předem, kdo by chtěl být modelem raněného. Nebo s váma zatočím. Nazdar. Ze Šumavy ku hlavnímu městu, v oči měla navrch hlavy, ptala se na cestu. Kudy a jak do filmáče, kde se scházejí štáby, většina bejt herečkou náramně jí bábí. Režisér jí představil vybranému kroužku, dneska večer u mě doma uděláme zkoušku. Tak se na to, Jiříku, přes kameru jukni, něco mi tam pořád vadí, sutejte si sukni. Nestyďte se, milé dítě, tyk, vyrostla jste z plenky, a taky už se nenosejí dávno pod pesenky. Pořádně se nadýchněte, tak a ještě znova, do týdne to garantuju, jste hvězda Barandova. Klika cvakla dveře letí, táta chází do dveří, rejža bledne a ve chvíli 1,20 m neměří. Co je to tu za syčáky a co tenhle trubec? Máte smůlu, Hošánkové, já se dřevoru. Začali prosit mektat, že mají školu výtvarnou, dřevorůbec plit do dlaní a zrubal je uskvarnou. A když byl s tou prací hotov, když skončil tu story, vypadal štáb filmové jako krušní hory.